I andulky koukají z okna. Veď, Ferdo. Je tam něco, jo. Je tam něco, Ferdíku? Jsou tam ptáčci? Jsou tam, jo? Jo. Kde jsou? Tam jsou, jo. Lítaj, veď. Neboj. I andulky koukají z okna. Jsou tam nějaký ptáčci, jo? Jsou tam. Ola, ola. Tam nějaký někde. Tohle nic neletí, veď, nebo letí.